Nou, počkej, odpočítat. Raz, dva, tři. Tak. A, ještě jednou. Raz, dva, tři. A. Voské sáně, je rádi, přivezte nám dárečky. A děti si je ro, a mlka si je a lů. Jonášek a Anetka si je rozbalili, všechny děti a pak šli i spínkat do postilky. Oni se napapali a ušli spínkat do postilky a měli zavrané oči a uspali. Ještě jinou, maminu.